Práce na cyklostezkách v úsecích Pouchov-Piletice a Piletice-Rusek v posledních dnech finišují. Dodělávají se drobné terénní úpravy a vysazují se stromy. Ačkoliv je stavba prakticky hotová, bude ještě nutné si do oficiálního otevření počkat na kolaudaci, která by měla u obou úseků probíhat během zimních měsíců. Stavba prvního úseku z Pouchova do Piletic byla zahájena na konci dubna. Práce na druhém úseku z Piletic do Ruseka pak začaly na konci června. Ze začátku stavbu prvního úseku komplikovalo deštivé počasí a navíc se v místě výstavby vyskytly nezakreslené inženýrské sítě. Nakonec se podařilo tuto investiční akci dokončit v plánovaném termínu. Stavba obou úseků vyšla na přibližně 22 milionů 300 tisíc korun, včetně DPH.